si ukážeme, jak odemknout dveře, jo. Máme tady nějaký klíč, jo. Dáme to dovnitř. Čic. Jo, máme to. A dáme to doprava. Tak, aspoň sem. Když to máme víc, tak to takhle prostě nahodně a začneme takto rovně. Když jsme, zavřeme dveře, odevříme. Tak a jak to dáme, aby to nevypadlo. Klíček a máme zavřeno, takže tuto byl dnešní tutoriál, takže čau.